Počkej, ty budu dělat tak dlouho, než dokud někdo se bude nešpět. Aha. Můžeme udělat metanou, víš to? Jo, oni pojedou a tím goště temné. Žehnám vám. Cezar. Se na přivole. Hej, pojďte taky, ale. Jak se na intro vytírají podlahy. Žádně jak na hokeju. Pojď. Vem to a toč. Prostě to Bude jenom svým drž a toč je, jo? Ty to jdeš zkusit. Ne, já si jdu dělat rejži. On se namydl ten debil. Hej, rozeběhni se až od skla. A splas se už tady. Ty vole, ten chcípne. Ten se sedře jak svíně. Tak to bude spálení na to.